všeho dobrého u mě v rámci dopoledního víkendového maxima muziky a hlavně hudebního víkendu s Robbiem Williamsem na Evropě 2. Další šance. Franto, ahoj. Ahoj. Franto, co bude k obědu v Brně? No, to zatím ještě nevím. No tak co je jistý je, že předkrm bude kompletní diskografie Robbieho Williamse. Od Evropy 2. Úžasný. Já jsem strašně rád, že jsem se dovolal, já to kouřím od včerejška od rána. No tak výborně, tak to jsem taky ráda, že teda si takhle setrval a nevzdal to a moc ti gratuluju a posíláme do Brna kompletní diskošku, jo? Měj se hezky, ahoj. Krásný den, ahoj. Jinak vy ostatní to taky nevzdávejte, protože další šance bude jich hodně a budou u Jirky Formánka nikde jinde než na Evropě 2. Evropa 2 internet.